Čau, zdravíte Lucky Boy u dalšího dílu renovace Evolution 7. Hrozně moc bych vám chtěl na začátku poděkovat za první díl, protože čekali jsme nějaký feedback, ale tak obrovský rozhodně ne. Přišlo mi 200 zpráv a hlavně video v tuhle chvíli, když zrovna natáčíme, tak má nějakých 74 000 zhlédnutí, což je pro mě úplně šílené, protože jsem ten kanál začal používat před, dá se říct, Jiříku, před měsícem asi. Jinak ho máš založený 2013. 2013 jsem ho založil, začal jsem ho pořádně používat až teď. Mám tam nějaké sety a věci, ale moc jsem to nějak nehrotil. Ale tohle mi dalo ten popud k tomu to dělat dál. Budem točit nejen Evo, ale spoustu dalších věcí. No a pojďme se teďka podívat na druhý díl, ve kterém vám dneska ukážu interiér, co se tady dělalo, co tady bylo, a potom se podíváme na motorovou část a potom zase v dalších dílech se podíváme na další části toho auta a na to, co se renovovalo, co bylo a tak. Úplně první bych začal tapecem, ten je černý, není tady to světlo, které osvěcuje interiér, a clonítka, ty už mám nachystané, ještě se mi tu pořád nestíhat, ale tohle už bylo hotové, když jsem to auto koupil. Co se týká palubovky, tak byla celá v semiši, já jsem k tomu dostal spoustu dalších dílů a mezi nimi byla i palubovka, která není potažena semišem, ale nakonec jsem se rozhodl, že to nechám takhle, že ji nechám celou v semiši, protože se mi to líbí, je to takové méně praktické. Ale prostě z estetického hlediska se mi to líbilo. Jediné, co jsem tady měnil na té přední části palubovky, je to, že vlastně všechny tyhle lišty jsou kompletně nalakované do černé barvy. Jo, i tenhle tunel vlastně. Potom jsem tady vyměnil radio, protože tady bylo originál ještě na kazety, tak to jsem si schoval do archivu pěkně do regálku a dal jsem si tady nějaké radio s USBčkem, tak tady nemůžu poslouchat hudbu. Jsem tam. A co se týká hydraulické ruční brzdy, tak tu jsme tady dodělávali, protože tady byla klasická, ale měl jsem v ní našroubovaný takový kolík, takže ona fungovala tak, že se nezasekávala. Tady se dala používat. U Eva je super to, že Impreza to třeba tak nemá, ale tady je odpojovač, takže tady zatáhneš za rukav, tak ti to pěkně odpojí jenom zadní kola a přední se pořád točí. Myslím to tak, že se točí, že když přidáš plyn, tak pořád to jede, že to odpojí ty diferenciály od sebe. Takže jsme tady dali hydraulickou ruční brzdu. Kastlík jsem obětoval na to, že tady je vlastně váleček a je tady přístup k válečku. Co se týká sedaček, ty jsem tu nechal, jsou původní. Jediné co, tak jsem je nechal vyčistit kompletně párou a schoval jsem je po dobu renovace a potom jsem je sem dal. Nejsou osezené, nic se s nimi nedělalo, prostě je to originál stav. Hlavně jsou ceněné sedmičkové, protože jsou hluboké oproti osmičkovým a devítkovým sedačkám. Dal jsem tady potom pásy, které jsme umístili tak, aby ten úhel těch pásů byl správný. Skrze držení a skrze to, kdyby se náhodou něco mělo stát. Co se týká volantu, byl tady sériový. Já jsem si tady chtěl dát nějaký jiný, chtěl jsem z začátku sportovní. To pěkně vrže, že? Nové auto? Nejdřív jsem ho chtěl dát jakoby dokupy, že ho potáhnu semišem a udělám ho hezký. Nakonec jsem se rozhodl, že tady dám menší průměr a sportovnější odsazený trošku ven. Chtěl jsem semiš nějaký, ale nakonec jsem se rozhodl tady pro ten, protože se mi prostě líbil. A je příjemný do ruky, moc dobře se mi s ním jezdí. Potom jsem tady dodělal další věc. Dodělal jsem si tady do sloupku budíky. V začátku jsem s tím trošku strach, že mi to bude hodně osilňovat, ale objednal jsem takové, které mají možnost tu, že si měníš barvy a nastavuj si jas těch budíků, takže jsme to nastavili tak, aby mě to neosilňovalo ani v noci. Mám tady tlak turba, tlak oleje a teplotu oleje. Jo, to jsou takové tři základní údaje, které si myslím, že je dobré vědět při tom ježdění. Potom tady mám ještě turbotimer, ten jsem si dal tady pěkně dolů. Pro ty, co neví, jak funguje turbotimer, tak je to vlastně dochlazování turba. To znamená, když jedeš, chceš už prostě, no, vypneš motor, tak ono si to vlastně dochladí tu turbinu do té správné teploty, do které má, a potom to ten motor vypne. Takže ty odejdeš, zamkneš auto, auto je pořád nastartované, jakmile se to dochladí, tak se to vypne a
šetříš to turbo. To samé, když startuju, já prostě, když jdem jezdit, tak já nechám 15-20 minut auto jen tak nastartované, aby se prostě pořádně zahřálo, potom jedu několik kilometrů lehkou prostě jízdu a až se to všechno zahřeje tak, jak má, tak tomu dávám. To samé, přijedu, nechám to dochladit, pak to ještě dochladí třeba turbo timer a vypnu to. Snažím se o to auto fakt pečovat, co se týká té motorové stránky, tak aby netrpělo. Je to škoda zbytečně tomu dávat. OK, pojďme se podívat na motorovou část, kterou jsem úplně ze začátku chtěl jenom celou vyčistit a vyměnit prostě oleje a tady ty nezbytně nutné věci a hlavně nechat motor tam. Jenže motorák byl černý a nakonec jsme si řekli, že když jsme teda udělali úplně všechno, tak vytáhneme ten motor. Takže jsme ho nakonec vytáhli celý, nalakoval se celý motorák, protože bývalý majitel nebo majitel před ním nalakoval to auto zvenku, ale motorák nedělal, protože by samozřejmě musel vytáhnout motor a mě to vadilo. Takže jsme to vytáhli a celý motorák se kompletně udělal nový. Plus se tam popravili nějaké věci, protože samozřejmě každé evo bylo bourané, tak tohle bylo taky ťukle na tuhle stranu. Nebylo to nic hrozného, ale chtěl jsem prostě, ať je to 100%, takže se to celé dalo dokupy. Co se týká jako celku té motorové části, tak se tu dodělávaly nějaké tady ty stínění. Tohle jsem chtěl originál, ať je. Spousta lidí tam ani nemá, já jsem to tam chtěl jsem to prostě uvést do původního stavu. Všechny ty věci jsme, co se týká estetiky, poladil jsem si to prostě do žluto-červené barvy, takže tady držáky chladiče, kryt motoru. Vím, že spousta lidí si řekne, že proč jsem ho nechal v originální barvě, ale mně se ta výnova tolik nelíbila, takže jsem prostě řekl, že to dám celé červeno-žluté, plus tady jsou hadice modré, ale to je takový malý detail. Takže rozpěra se dal se ten klid motoru, držáky. Co se týká všech trubek usání a všech těch tlakových hadic, tak všechny trubky odsání jsem jenom kompletně vyčistil, rozleštil, ať jsou prostě jako nové a dal jsem je tam, protože ten motor je nějakým způsobem naladěný, někdo ho ladil a všechny ty trubky jsou různě tvarované a nechtěl jsem do toho prostě zasahovat, protože ten motor jede skvěle, já jsem s ním spokojený a to turbo tlačí tak, jak má, prostě všechno funguje, nechtěl jsem do toho vrtat. Člověk, co to dělal předtím, rozhodně věděl, co dělá. Spousta lidí, co se na to dívalo, tak nechápe, jakým způsobem to ladil, protože třeba tady jsou zadělané kompletně podtlaky, jo, a je to prostě udělané tak, že každý na to má nějakou jinou metodu a každý řekl něco, ale jak říkám, já jsem si spokojený, jak to jede, jak to funguje, takže jsem do toho nechtěl vrtat. Udělali se prostě rozvody, oleje, všechny nezbytně nutné věci a pak už se ladila jenom estetika. A díly, prostě, které jsem si myslel, že už je třeba vyměnit, tak se prostě vyměnili. Jo, takže jsem dával spoustu nových věcí. Šroubky jsem nechával dávat nové, všechny šroubky kompletně se pozinkovávaly v autě, protože jsem fakt chtěl, ať je to udělané pořádně. Co se týká sání, tak jsem tu dával akorát nový hřib a jinak tohle všecko tu bylo dělané. Jediné, co mi trošku štve, takže vyvažovací kladka toho motoru, aby se ten motor netřepal, tak někdo to vytáhl a zavařil to nasprosto. Takže to mi trošku mrzelo, ale zase na druhou stranu líp to jede od spodu, ale to auto se prostě celé kompletně třepe. Jo, je to ještě navíc, je to všecko na stromflexech i ten motor, takže je to fakt cítit. Ale není to auto na daily, je to víkendovka, takže si myslím, že to vůbec nevadí. Co se týká vnitřnosti, tak jak jsem říkal, udělali se rozvody a jinak se do toho nehrabalo, protože v tom motoru, už jsem to jednou zmiňoval, jsou tam prostě písty, vačky, ventily udělané, je tam turbína z devítky, jo, takže někdo si s tím fakt pohrál a já jsem prostě nadměru spokojený s tím, jak to jede. I Matez u Kaškáru byl z toho hodně překvapený. Jsme vlastně z 0 na 50 dali za 1,6. Ty vole, 1,56. A to je dobrý? To je nesmysl, ty vole. 6, a to řekl, že
nemůže, že nemůžeme být stejně rychlí jak Tesla. Dáme tomu čas 1.8, to si myslím, že je reálný čas, za který to Evo zvládne, protože tohle by bylo rychlý jak Tesla. A... Teď mi to ještě trošku distancoval, ale to nevadí. Prostě jede to jak svý. Podíváme se ještě na kufr, ten není samozřejmě tak zajímavý, ale chci ho uvést co nejvíc do původního stavu, takže scháním vlastně teďka ty nové koberce, ještě dozadu celé to vlastně obestavení toho kufru, protože bylo rozlámané, bylo už docela ve špatném stavu, takže to teďka ještě řeším, abych to tam mohl dát. Ale dal jsem tam vlastně novou desku nad rezervu, protože ta byla taky už docela rozbitá. A nalakovala se ta vzpěra, co tam je, tak to spadalo do toho celého konceptu. A jinak tam asi nic moc ani není, si myslím. Je to kufr. OK, takže další díl renovace Eva je za náma. Díky, že vás to baví, díky, že to sledujete. A v dalším díle se podíváme na exteriér. Zvedneme se na to na zvedák a pojďme se na něho ze spodu. Takže sleduj a vidíme se brzo. Zatím čau!